Protože mě to potěšilo, protože na ten pořad taky koukám občas, pravidelně docela, tak jsem neměl důvod říct, že ne. Ne, já doufám, že se mě bude ptát na to, o čem něco málo vím, to, což teda není moc věcí, ale tak předpokládám, že se můžeme bavit o politice, ale když je tady Matěj Kozáček, tak třeba se můžeme bavit i o fotbale, to je asi jako druhý obor, v kterém se cítím silnější a pak už žádný další nejsou. Určitě, akorát jsem teďka zaskočil tím na co. Asi, jestli si myslí, že dokáže za tím stolem překonat dílku těchto talk show, které jsou ve Spojených státech, odkud přišli, jestli to bude dělat díl než Jay Leno nebo David Letterman. Těším se docela, těším se. Nevím, co mě čeká, ale těším se.